Čau, vítejte v prdeli. Ty fakt natáčíš, jo? No, já natáčím všechno. Tady Kamiona natáčím, Babku natáčím. Co představíme nejdřív, ne? Jo, tak já jsem nějaký Michal prej. Tady kropím babky nějaký. Policajti po mě jdou. Chceme si taxíka. Tak ne, no. Ježiši, no to už. Jasný. Jo, dobře von. Dej jim. Sviním zasady. Pojedu do prdele. Oho, popalíme jim to tady. Schor svině, hoř. Ugriluj se. Bude maso dneska. Jdem domů. Jaj. Tak to jsem nečekal, že tam bude boját. Taky vidím, mámo, nevím. Co jam, vole? Matrix. Ale podám ti. Kam běžíš, Zilino? Hej, proč mě zajíždí? Kam je? Hej, cože? Kde je to svině lítající? Tam! Čum na to svině! Čumaní! Ty vole! Tím chci... Můžu to ukrásit. Jasný. Čemu jak neví už, ne? Jde dolů, mayday! Černý je strán se stala, Jo, no jak brzo, ty vole. Hej, ale já už, no tak až cítnu, tak bude hrát někdo jiný. Pomoc! Cípni. Ty jsi tady pobojil. Kangara, vole. To si děláte prdě. Parkour, vole. To jsem dostal. To je další helikoptéra. Kde prdel? Jde! Tamhle! Chcípneš, ty zmrdě. No vole. Haha! A je v prdeli. Ty vole si děláte prdel. Jasný. Tady běhá do kolena. Zabijeme pěkně padáčky. Sniper. Kurva. Tuf. Takže. Tuf. Myslím. Tuf. Netřeba. Jo, jeden za druhým. Cože, další jo. Lítá ti moucha. Počkej. Léšku. Jo. Potom. R, O, C, K, E, T, M, A, N. A jeden vole. Letíme, jo. Počkej, už to... No, jasně. Oni nebyli. Kurva, ty vole. Jak si to lítá. Mezerníkem, vole. Mezerník, vole. Vrátě do vejšky, vole. A pak až takhle, vole. No a teď jsem to dělal. Nesmíš to všechny držet, vole. Jo, no tak. Pojďím. Na satelit, dej. Ty doba, ty vole. No, tady stačí to. Co to je za kouli, ty vole? A nevím. Meteorit. Mateo, představuju Ameriku. To tady myslím, že je nějaký ten dík. Když máš tady, vole. A ne, jiný. Tak určitě. Jsem si krosil. No jo, jsem Česka. A jedem do prdele. Bastabar! Bastabar jede. No tady je ten Jeep, vy kokoti, vole. No to je Jeep. No tak to je Jeep, to je Dakar, vole. To je dodávka. Kam jde? Přeci to bude dodávka, vole. No a oni hovno. No jo, No to je Jeep jako kráva, ty vole. Ti dám dodávku. No a psají ti hnedka po mně, vidíš.
A jdem do... No, já nechci lítat! Jak to zruším, kurva, do... Tak hezky jsem se mohl prolítnout bez čítu. Jasný! No pěkný, no. Ty moc nevíde. Ne! Já jedu! A pak mi to postral. No, ty vole. Jo, počasí, no jo, to musíme heso i am. Heso i am. A. Heso i am. No, vole, hon. Beze mne. A jdem. To vyjedu tady to. No jedej jsou přes na mrdavce. A třísk, tak ne. Budí rád si klenka, ne? Na chvíli počkej. Oho, bující. Oho, basta bar. Jsi někam dohod? Kam to? Ty chceš prdele. Ty kuchunu. Díku, je. Woohoo! Ty král. Ríša. Ríša, no jo. Zalí hovno. No jo, no. Ty kráso, voda. Debile. Hej, já to ubrzdím. Jedem. Chci jít tady z boku. Vylez to. Tak to je hezký výlet. Vylez, ale. Jedem! Se půjdu na dovodu. A třísk. A co? A teď tomu bude hrát mistr Martin. Cyklejka. Ano, no. No, ať je dobrý den, tady Martin. A že tady budeme zase kravit po městě, no. Dobrý den. No, spíš dobrý ráno, no. Přesně, den. Tak tam někdo jde. Vyšlijte. Už došel. Čus. Dobrý den. Tak se kluci mějte. Šiklenka pršů. Sanitka tam byla. Šiklenka pršů říkáš na skle, vole. Jedno, vole. Bacha, vidí. Svině. Bacha, vole. Tak mu taky něco. Stojí do toho plemí. Karavan, vole. Ten vůbec neví, vole. A něco rychlejšího si jsme našel. Jak ne? Jak se nesval. To je mluv něco dobře, ne? Okay. No, nepředjedeš, vole. No, vole, pohráváš. Jeď, ne. Jo, no. No ne, musíš ho předjet. No, prohrál si závod. Prohrál. To neplať. Ty jsi to zabil. Sanitku s tělem bude předjet. Ne, to pohřebák, kámo. No, že si jenom pro pohřebák a budeme pohřbívat na telky. To bylo zpívat zombíky. Tak, no. Tak, jdem. Fakt. Ale máš tam raket, vole, tak si dejme bach. Musíš tam svýho bratra. Bacha. Jo, to byl drift. No, takže. No, takže určitě. Tady nám jde jeden policajt. Už došel. Že to může získat furt dokola. Tady nám jde člověk, takže už nejde, takže jedem dál. Furt, jedem pořád. Mám takovou tam jsme byli. Cesta daleká. Prdeli vysoká. Vysoký teploty. No, takže tady se podíváme, jestli maká, jestli. Pak. A rozkalíme pohřebáka. Nedáme nic. No. Tohle jsme pěkně sundali. Jo, to vyjede. To možná. Nevyjede. Jo. Policajti si s tebou udělali skokánek. Tak to hezky vyjedem. Hej, skoč tam, ty král. Jo, to je tady to. A pata, juhu. Nashledaná. Konec. Takže vrátíme se hezky do nemocnice, tak potom půjdeme, juhu. Auha. Takže tady nám jde nějaký něco. Zombík.
Takže jdem do něj. Jdem do něj, on jde do nás. Chcípni. Co když bez tak nechcípneš? Na co čumíš? Nekrofil. Ty vole, dál jsem. Jdem. Tak jeď ne. Nejedeš. Jdem. Šlápni na to ne. No, to nejsi. Jdem. Jo, ty vole. Ty vole, dej mu. Ne, se To jsou jako bába. Babi, máte drobný, nemáte, takže jak to? Takže. Jo, má nějaký Ty kecáš, ty. Jsi tak drobný, no. Co tam jedeš? Bojej se. Pojď po ní to na nás. Chytejte vy se mě. Jo. Ale jo, ještě jeden tam hoď. No, ty vole. Říkej, vole, dárek. Aha, retardní. Retardí. Juchu. Hej, oni si tě bojej. Kam to dá? Co? Sniper. Hovno. Bezumno. Sniper. Jo, to mám, to jsem jí. Jo, Jak dobře. to napalil do něj. Ne, to ne. To ti pomohlo, ty jsi debil. Vás drá, tak Jo, ty ti tady řádí, ty. si počíme policajcky. Zamada. Určitě víš. Juchu, a jdem. My si sedí na koně. Jo, asi na koni, asi jak ne. Normálně tam byl ten šop, ne? Prostě. Jo, na to asi. Všichni tady jezdíš okolo. Už někam do prdele. Vidíte, no. No, třeba. Takže jeden. Takový na zále. Jeď furt rovně, nezatáčí, ty debil. Tady jsme udělali menší driftík. Tady někoho zkosíme. Bacha stav. Bacha sloup, že jo? A stav. Hej tam, na louku. Juhu. Bacha auta. No ty mě nezajímají. Nemají tam co dělat. Ještě přece policista. Další to je důležitá. Já jsem správce zákona, takže tady nemám. Háčko. No, já si no. Juhu. Uhni ne, policajti jedou. Policajti neuhýbají, když jedou benga. Ty a ty jsi zase tý prdeli. Ne, tentokrát je vědí. To vidí pak. Ty nějaký menší. Rovně si klika. No, si myslím. Rovně. To je debil. Říkám rovně, ne, on musí zahnut. Teďka pojedem furt rovně. No, a skončíme v prdeli. To bylo v plánu, věci klika. No ne. Čus máte se. Já jsem mám naložený na dobře. Jo, Máme taky tu další retardí. ano. Uměj ho, no. Takže. Další bondát. Další. Tady je jich. Běží do hospody. Ty vole, ty půjdeš rychle dolů. Zmrdí. Všude jsou, ty vole, to jsou všude. To jsou šupky. Takže tady si pořídíme menší obrnění transportér. Ty obrně. Pojede. Když to ještě bouchnu. Pojede dál! Ty se mi tady nesl. Ale jak pomalu ne, ty. Ano. Tak jak je to už? Mně to stačí, vole, když si spadne do vody, vole. Jedem. To je To zase cesta jeden. široká, daleka, juhu. A jsme v další prdele. Přesně. Víte, ale tady Tady nějak máš hodně. přišel. Tady nějak hodně těch pesniček. Ano. Tohle, co to je za domovec? A jdem. To furt natáčíš. No. Jo. No, jsem pěkně natáčel. Pojď opičku, jak já Hej, najít ten kombajn. Tady je kombajn. To je kombajn. Jo, je sranda, když jedeš kombajnem a jedeš na lidi, víš co? Neříkej. Ty jo, jsem. Tak dělej. Tak dělej. Takže dámy a pánové, chlapci a děvčata, pořídíme si za chvíli kombajn, aby bude větší humor. Tak jsme to trošku vydriftovali. Nemá ručku si konka, jo? Má to ručku. Nemá.
Všechno má ručku. A piču. To máš rychlej kola, nebo teda rychlej. Jsi rychlej. A rovnou Jo, má. to táčí je zadníma, když dáš ručku. Jo. Jo. No, tak si na to koukni, vidíš. No, vole, to... Ale je to dobře prostě. Jo, je to dobře. No a ty jsi to zastral. Ty to koží po ten kombajna, ty vole. Víš, kde vůbec je? No, není někde na tý. Dej se kam. Tady si skočíme málo. Málo do stromu. Pod most, pěkně. Tam se parkují to tvý auto a bydli tam. Takže tady se si trefíme, takže jo. Juhu. Juhu. Jaj. Tam jsi byl. Já si on celý objíždí, vole. No, je těžké, no. To tak jo. Jo, hraješ dlouho. Chlapce a děvčata konec. Tak zerec, nějaký hujer. Já bych měl nějaký králníky. Jak si ji půjčím, no to nechci. Traktor. Zábožná strana. Chybíš, co? To mám přijá. Na ukážu. Co, chceš nástup? No hlavno. No já jim šefíku. Už se vás hoří, jo. Ty piju. No, možná do kočka, kde byl. Kde byl uhní? Zaparkovat. Říkám, kde byl uhní? Ty byl zasraný. Hoho. Astavar, kde je debil? O, tady. Já byl nějakou motorku. On jsme jiný auto jako já, jo. Jsi byl v Nazaru, ne? Oh. Jež po šlepní straně dálnice. Co? Pole schodná. Ale nějak utřenuli, no, je noře. A vidíš, ty vole, vystup, vole. Taxik, vole. No, pojď se. Cože? No, až ten hlavně dopal, víš, vole. Nejdovní, vole. Kolečka dělej, vole. Jsme, vole, na přehlídce v Harleru, ne? No, ani na to nenastupuj, no. No, ty taky nečuj, no. Ty jde z košily. No, ty kam se sereš, vole? Jste zase zapadal. Chtěl to nějaký poldel, jestli. Až dobře. Tak. Tady je nějak hodný kamion. Papíry, prosím. Řidičák. Občanku zmrví. To je jasný. Čím ještě? Sklouznice. Ho, co to je? Co? Jo, to je ta svině, to nemám rád. Co, kde jste všichni? Tady. Znovu schovat. Adar. Už chci věříčky, jo. No, běž si, vole. Trénuji víc, vole. Běž, já zjistíš jako jisto. No, schovej se, hovno ti je papný. Co tady zastavuješ, že bylo? Nic k vidění, vole. O to kde je? Počkej, no. Píl.
Svít na mě, viď vole. Posvěť mi. Ráno vám cítí jedu. Nerád. No, Číru. svít si vole, ty si ti vole, proč si tím odrku vole. No hovno vidím, kurva, svít na mě nebyl. Proč nebudeš rád, jo. No. Čum jak nevíme. To je špičí. Ty se si jde jaký debil, vole. No, střílej si, no, na tě hlavně. Protože tu střelnou vestu debila. Kurva. Co jsi dělal za školu, ty debila? Je největší doba než druhý tady, ty jo. Zas na mě svítit, jsme tu na diskotéce nebo co, ty vole. Ty ještě diskokoule jsem přinesl, nevím. Fuck, ty vole. Jo, jasný, ty vole, ještě 4 diskotéky, víš, ty vole. Kurva, vole. To je nutně novináři tady to. Novináři, ty vole. No tady to jo. Zmrdí, vole, budou dokumentovat, vole, do TV Nova, víš, vole. No to jí děláš bordel. No, leď. Máš ty, Ale vole. dělám malý. Tak co je, vole, kdy zase se schovala nade mnou, si, vole. No, střílej, vole, máš slepý, vole. No, ty vole, ta furt lítáš, vole, buď na jednom místě, vole. No, vole, hovno. Jak nebudeš zajíždět, vole, ještě jenom je sražičů a jsi mrtvej. Tyvo, to už moc nesem. Joj. Syny. No tebe Počkej, vpadla. teď, jo. No, co zase tady, vole, kurva. Tak jdem města už ne. Víno. Kurva. Jdem města ne. No to je lepší. No, moc neču. Ty kopiš jenom. Možná to navíc, a ty to pak když... By to mělo... No, má hydroly. No, tak asi vidíš, ne? Vole, karavanek hovado. No, jak zas, ty vole, hodně vydělat, vole. Ty piju. No, tak jste dementi, ne? To jsi normální. Hovado, výstup, vole. Vystoupit neumí, no zajpně, víš, vole. No to říkám, kurva, ty piju. No to ani nevyskočí a skákat neumí, nebyl. Takže tak, vole. No, tak si za druhým, vole. Jsem poslali na dovolenou, nevím. No mrdní o toho, vole. Ču. Vole. Debil. Nejančí zase. Jasný. Tak, tyhle výstup, tyhle jsem se na to líbí v té vodě, jdem to, smočí, víš, si plavky, jo. Někdy. Kup si písek, kurva, ty. No ty vole, jedeš, víš, pod vodou, si to útrní střechu, vole. Tak zastav, ne. Jak, vole? Kurva, to nevidím teď. A proč mě zastavovat, ty to Tady sní? ne, No, to sní, no. ty to pomůže, jo. Pomohl, ty jak mě v letě, jo. Čumíš jak půpade z křoví, jo. Pojď pláv, to ještě dopadeš, to jak konec světa, vole. Ne, ten jsme přežili. To je další, vole. Zítra, víc. No, na pár let, to ještě budeme, vole. Bylo to budou, vole. Máte nějaký kvalitní do škola? No, tak to je pěkný, no. Víš, no, tebe běž, ty vole, jíhle si na hodinou, ty vole. Ty piju. No, ale asi rádio, když nic neslyšej. Já jo, to na vzpomněť, vole, něco nedal teď koncu. A co? Jsem hledal, vole, dopolední rádio. No, já začnu zpívat. Teď mám tam zprávy. To je jaký správně. Dnes je nový rok. Dneska možná, ale teď ty vole 25 stupňů.
Když na nějaký ten mrakodrap a stojí dolů. Než tam doletí, tak Ale si padák. Ne, na co padá. jasný, jako se ho netrefí, tak to je jaký dobrý, jo. Kousek. No, a jde. No, skoč tady jeden do té díry do prostě. Alda! To máš padák. Jasný nemám. Jasný. Máš, že? Hej, cože? Jo, tady jsme dělali misi, ty vole. Ne. Jo. Ne. Ty vole, tak ne. Já to je ten debil. Jasný, kde jsem být. Zažma. Ne, ty vole, stropem. Tak tam taky můžeš. To je samý auto, ale já motorka nikdy. No jo. A možná mě nebude. Jasný. Víš jo. Tak jak se lidi. Tyhle, jak hvězdička, ale jsem přijel na pár lidí, vole. Ty jedu, ty vole. Našlapu na venice, vole, hvězdička, ty vole. Debil. Hej, motorka, kde je, vole? Auto, vole, můžu mít taky. Vystup. Vstupuje po opici. To jde, jsem větší palice, nevím, to je. Písačky tak. Jasný. Pěkný. A můžeš tam jít doma. Co do mě střílíš, debile? Pojď si, jo. Neumíš, co? Jo. Jasný. Zase voda. No, tady vystoupil. Voda měla. Tam je vstupenka. Jo. Tyhle. Tady se taky dělalo to myslet. Tady jo. On je skáče, kde nebyl. Je to předpokládá. Ne, jo. Vzduchem poplaval. No, a tady to nejde. Zkusíme vrchem. Tak, ty vole, no, hurá. Tohle to už tady špí, ty vole. Kde? Vole, vole. Já jo. No, kouká se na tebe, ty. Já nespím, vole. Ne. No. Málo. Ty jasný, no. Takový ty vole. Tohle. My tamhle nahoře. No tak tam nejdu a tam je to kamení. Jo, ale jste hustý. Kurva to. Karvať já zbyl. Pojďme strbí. Domů se nevrátí. To bylo A bylo zase úplně jedna hvězdička, ale to bylo se 4 lidi, ty vole. Já motorka. motorka, vole, No, no, tak- polická, vole. Ty jsou nejvzácnější. Ty vole zuberou, jak si. Zase nějak kolo od auta. Ty vole, to je auta zabít, ty vole. Chtěli dřív, vždycky tady byl motorek jak najebal. Ne si. To byl nějaký dědek. No, palice nemá, že to. Co mi chtěl? Motorka. To je hezky postavit. Menší pár. Kolik postování? Na hovno. Na hovno. Motorka ani na hovno, to je na hovno. Co se nejdeš, vole, nemáš co dělat. Jasný, jeden nejde ven. Závodit to bude, když fakt nebudu. Myslíš, že mě jako předhoníš, jo?
pojď, no, se píči. No, kde seš, vole? Jo. No. Kurva. Mohl jít na mě, vole. No, ale ne jo. Taky jsme se přijeli. Co to bylo? Nečekám. Pokažte jestli kousek. Jasný, ty vole, ještě tady Matrix se dělají, ty vole. No, ty vole. Ale ty už je taky domů, ty vole. Dneska pobedu vyměň, ty vole. Tohle skáče, ty vole. Jump závody, vole. Ještě za mnou, víš, vole. Čo bych tam? No to už jsem řekl. Schody. Naši schody. Ahoj. Alda. A podám jak. No, střílí já mu to dělám. A se vrchnej. To jsem právě... Takže čau lidi, tady mistr Hála. No. Počkej. Tady vidím nějakou čůzu. Třeba. Taký Afričané. Co, vypadneš nebo ne? Tady máme kámoše. Masturba. Co, ty smrde? No, jak si to ví, jo? No, na tebe já se vysedu, ale... Jo, no, taky hezký. Ty koko, černý, vole. Ale, máme tady kámoše. To jsem ti penis. Co, vole? Co děláš? Polčan, jsi mi rozbil přední okna, já to viděl, vole. To si najdu. Co to bylo? Já to viděl. Metrik. Jsem rád, Ale jede dál po silnici, víš co? Hej, čekej, vole, moje auto. Hej, ty. Transformer. Jsi se zaparkoval k baráku. No, vole, děda mě tady otravuje, vole. Můžeš si postavit. Jo, sorry, já vím, ukradl auto. No. Hej, dědo, jsi živej? Hej, co to děláš? Čau. Hej, počkej na mě. Ale čůza. Co to děláš, vole, dáme a Jasný. Chceš to? Bylo toho ještě ne. Nevím, a chceš to? Jo, jsem odchodit. Musíte se přijít, jak to je? Ne. Dobrý, no, vezmeme si zpátky moje auto. No, tak to je super, vole. Hej, tak tohle bylo velice nečekané. No, já si myslím, že Já jo. jsem taky byl. Co já? No, vole. Tady je, vole, chlupatých jak na stránu. Tak se čum na mistra, no, teď mu budou klikovat, ale já to nějak nevyším, vole. Poperu se s tím, vole, uhní, vole, dědo. Ty vole, no prosím tě, abys ne, si to musím zastavit. Ano, je rudlikem, ano, výborný grave, ano. Už je to séria. Stavili jsme si auto, najdeme. Tvé uhny, ne? Zapni máky. Nedám. Tak se napni, vole. No, tak se vlastně. Benga. Jo, je zatrasa. Co, chceš něco vidět, vole, tak se podívej. Taky super, no, ale jak řešíme. Ten to prostě je plná. Co? To se je plná.
To je jedno. Máš taky já. Tak no. Haha, to jsou debilové. A do prdele. Ale s tím nevíš taky, ale. Čau. Stůj, vole. Máš pěkný fáru, víš o tom. Ale ke mně se hodí. Takže čau. No, to vememe tady nahoru. Tak nevememe. Ano, utečeme tomu debilovi. Hej, cože viděl jsi to? Co? Čum, víš co má tady ten vole týpek v ruce, vole. On tam má samopal. Máš velký. Co? Máš velký. Hovno, tady ten, co teď je po mně, vole. Teď mu natřu, vole, péro, vole, hej. Zelenou, vole. Ale hovno na zelenou, vole. To, vole, tyří mastí, vole. Tak super, no, vole, debile. Nevidíš, vole, že tady projíždím? Tě mi to tady nejde, jestli koňka mám hlát, vole. Připosluš. Dobrý. Tak co bude, vole? Dobře, no, vole, nějaká opice, vole, politická, vole. Další gorila, vole. Tak to jsou elementálové tady to. Jak říkám, moje babička je na 2 poločí slepá. A driftuje, vole, s dítětem líp než oni. Opravdu, že jo, fakt. Prostě moje babička je king. Čau, pohodou. Ha, to je debil. Tak čau, no, taky vás miluju, no. Jo, hezký, vole, tak mi otevři tady, vole, a nesadně, jo. Jalej, pičo, kurvo. Tady jsou sice krásný auta, ale já tady něco hledám. Krásný. Aha, zajímavé. Ty vole, to jsou svině, kolik auta nemají zabavené. Víš to, politik. Je pasovačka. Jasný, to je debil. Kolik to ještě přineseš? To vajde, vole, ty vole. Jo, 3krát za týden. Tak to si vzal sám, vole. Což mi nehodně 4 nebo 5 hodin. Co jí, cože? Minimálně, a to ještě pak je to na stole. A jako to oni nic nejedli, ne? Právě. Oni jenom chlastali, vole. Takže, On to nám říkají o tohle. co? To to říkají. Ale ne, my, oni. To je jedno. Tak jeď, ne. No, hlavně, že tady ten nebo sedí v kabince. Ani... Stojí tam. Seděl. Stál. Hovno stál, tobě stál. A do prdele, vole, no, debil. Tak super, no, takže jdeme zase. Tak super, no, kill se hrál. Ano. Hej, to si děláš prdel, no. No já vím, nemám sem chodit, no. Jak to? Co? Jak to? No, asi zajdu nějaký záleží. Babička jak říkala, ať sem nalezu, no, ale jak to tak vidíte, ale chlupatý jsou všechno. Ano, vole, poletíš k zemi, vole, no, co mám dělat, teď mayday, vole, máš mu. No, čau, vole. No, jo, jak je, napiš mi sem na strukturka, vole. No ještě jednu hvězdičku dej. Jo. Jo. Možná. Hodnej kluk, když mi otevře bránu, ale. To prčí. Už to jede. Ano. Co to je za mnou za debila, vole? FBI, To bylo venku, ne, vole? Jestli tenkrát. Ještě. Kdo? Taky super. To by se vám líbilo sráci. Jdeš sám. To jsem s tebou taky chtěl prostě. Já to teď to nemělo se rok nebo Taká jezdí Brian O'Connor. To byl ten kámoš. Tovačko O'Connor. No, To ani ne, to míň, jsem to hrál před rokem určitě. čau, fakt nemůžu, jděte se No, bavit, tak. jako co jde. Bukrát nějaký to s tebou hrát. Volat nějaká. To si pamatuju. No, ale nám vole tady vole. Těsně před ním. Schody pěkný, vole.
No, před ním. Ale pěkně mastný, viděl jsi to? No, tak ten Učíš půl, se, jako koukáš se no, na ruce. No, určitě. Určitě. Mám pauze. Tak říká. Čau, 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 máte se chlapí. Tak jako řekl, že si žiju. Ty debil, pojď sem. Pojď sem. Sráček. Super, bouchnete mi tady všichni auta, že jo, debilové. Tak tam nechci, no. Jak vidíte, umřel jsem se všema životama, tak co to je, vole. Ano, naše natáčení stále pokračuje. Padni. No výborně, teď jsem si sehnal super káru. Je fakt cool maze. Jasný. Jde. Ty vole, to. Viděli jste to všichni asi jo, že ano. Já bych se na vás na to neptal. Ale zeptat bych se měl. Jste poslali z této jízdy, co? Já taky. No, jak to tady dopadne, nevím, babička přišla už, nevadí. Dáme na bohu. Ale hovno, byla to babička moje. Jasný, no. Hej, dobře, já, vole. Takže se podíváme do garáží. Už máš 6 hvězdíček. Ne, mám jednu. Cože? No, cípnou předtím. Bonzáku. Tak to začít do moje motory. Co? To začít do moje motory. Tady. No, máme tady první auto, taky super. Tady máme druhý. Ty vole, můžu na tam mluvit. A já to pěkně zase. Ej, vole. Tak co máme dneska tady? Tady zase další buzer. jsem to Ale když jsem říkal, že to je takový reálný. Taky buzer. Tady bude taky buzer. Je, jak to tam narval. Ty začne. No ne. No, jdeme dál. Tak lidi, jasně nás to řeší. Jo. A ještě jedno patro, ano, Mohl bych mít nějaký kýlové, že jo. Okay. Tak, vole. 3:11. Když se hezky. Cože? 3:11. To je. No, když máme tohle auto, vole. Můžeme první super, Já jsem první skok. Ne, nevím. Jo, zatím jako Já živý. si nevím. Já mám ani to chuťu, ale ty vole s citronem, vole, se šlupkou to mám dát, ne? Tím Citroen. No a to je citron. Citroen, jo. Citron, ty citroen, no. Tady máš. Ale jo, dědo, to si spolu vyříš. Co, vole, takhle na nějakýho chudáka, vole. No? Co míš, víš, vole, jak se to dělá, vole. Teď pojď. Že to jak točíme, tak to všechno. Víš co, vypadni. Rána. Vypadni mi z očí. Dneska, pojď na 3 ráno, máš. Koště jedno. Který? No. Dneska. No, já Dneska už máš úkary. A jako ho vedneš? No, ale jo. Ale je to jeden, co myslíš? Díl Tady to je stejně hezký na ambasádě. Něčím ten autobus ne? Ten je úplně tu. No, já jsem poslední. Oho, jedu. A to se vám můžu vysmát, budu si zpátky auto. Je ten autobus už mi pěkně nastavil. Co? Co říkal? Říkal tady to. Problém cikána. Já jsem proti cikánům na filmu nesel. No a to taky moc nešlo. Pěkný auto.
Kámo, jakože sorry, jo. Ale jako, já chtěl mít vždycky Ferrari a doma. Pojď, šlapu, musí ho šlapat. Tak, pokud přijdu pořád se mnou. Nádherný kola. To není. Prostě luxus. Máme hodně auto, dívá show. Právě tady skončil. Hej, vlastně, ale já ne, to jo. Čau, buzerante. Jsem tečku stojí. No, ty tak, vole. Ty vole, takový hubenej, vole. No do prdele, vole. Co to je? Jaký basta bá, vole? A to je už slovo. Basta bá? Už jméno, vole. Tak jedno. Jo, tak tuhle. Já jsem furt proměnil s ustašením. Jasný, ty. Jasný, ještě větší. No, ani to nechci. Tak to si děláš prdel, ne, vole? Já si tady dovolím, vole, takovou, vole, Já jen dobře. vypadni ty, vole, píčo. Mě líto. Bejte po dopředu, že to moc nesedu, vole, čau. Díky, vole. Už skončil jsem. Ne. Dám do specialisty. Ale ne, kdybyste nedopočil, když jsem skončil. Taky super. Jako luxusní taky nejedu. Ty se mě nezvedla. Jo. Když tak to všechno stojí. No počkej, jak to zkus. Máme se do krásného salonu. Tam ještě první. Já jsem mi chtěl, ještě mi ty líbí, víte? Jasný, ty tripáky. Teď pákuji, pásko. Máš byl, tak jo? Jedem do cíle vyhovat. Počkej, to jste napsat dobře, no. Tak já vidím. Jak je takový násled, no? Jed do cíle a bouchni. Já jsem s tím. Aspoň, že tak, tady máme nějaké auto lidi, jak se podíváme. No, vyhrál jsem si. Tak super, no. A letíme. Auto dojelo. Pojď, ale zahrajeme si. My dva, jo. Pojď, vole. Pojď. Nějakou normální, vole, trák. No tak počkej. Nějakou lehkou spodní pro začátečníka. Co? Co děláte? A tady máš zlatý oplatky, vole, bebe, vole. Bebe taky dobré ráno. No, čau, vole, už si dojel, vole, no. Chci ti prděl, taky dobrý, no. No, to by se ti líbilo, když jsi smrdil. No jo, umíš. Nějakou lehkou trák, už je to netěší. Co? Nějakou lehkou trák, to je to netěší. Ano, máme se sem krásně nahoru, co máme nového? A no debilové tady jsou, no jo. Pěkný auto, pičo. OK. No to je OK. Jo, to se. Tak už něco. No, ne to. Tak já hoď. Ty převálcu. No to je jasný, Tady to máte, pánové. nějaký věru se Zdar, tady je zase Michal. Vítáme vás u GTA San Andreas. Jsme zase nějaký prdeli opět. Tady s foťákem nějakým. Můžeme fotit. Taky buzny. Si fotíme babičku na památku. Hej babo. Kuk. Hej. More. Jsi doma. Jo. Tak fotka. Kladneme si trakturek. Jasný. Joj. Tady máte někdo nabít? A jedem.
Ty To to nejde. bylo. Moc nejde. Ohni tě, dětku. To zaparkujeme do garáže. Tak, něco zaparkujeme. Bohužel se zapálí. Jím se hot dog. O, dobrý bed. A je to na hovno všechno do píči. To tady na hovno. Je to prdel největší na světě, dají to. Chci do města. Jedem, uhní, ne, nebylo uhní. Jedem do města. Do další prdele, jo. No, do další prdel. To je aspoň větší prdel. Ty tam vůbec dojedeš. Tím způsobem. No, snad jo. O jo. Takhle. Nakonec takhle, co jsi prdele. No, na druhý blok, že jo. Jo. No, dobrý, jedem. No, ale kudy, že? I po té čistě nahoru. Tady roztočíme, zase převrátíme, no. Ten to nevěde. Nějak jako dobrý. Tak jo. Jak už nevíde. Budem pak. Jak je kód na 4kolku? To nevím. Ne, jo. Se koukni na papíru. Tebe našloupáme do papíru. Běžíme tady jak dementi, ale benzínka, Jdeme, dálnice. šloupneme do záchoda. A do kanálu. No, tady máme cestovní motorku nachystanou akorát. Někomu černém Čekaj na chvilky. a jedem domů. Máme Jákové, ale musíš. Jedem domů. Konečně. Ale je to dobrý. Už nám to pěkně frčí. Ne, tak to je v prdeli. Jo. Zase voda. Všude je voda. Asi se mu tam líbí. Tak se potopím. Jo, takhle. Pláty, dyku. Hej, Enten. Tak jo. On neumí plavat. Zkus Enten. Můžeme neplavat. Chci pod vodu. Ne, to. Enten je dobrý. Plávu. Jo, už to umí. No tak ne. Sem. To je koho. Pojď sem a ukaž mi to sám. Jdete pěkně na hovno. Já ti ukážu. Jak se mám potopit? Když mi ještě nevím. No. Aha. Musíš to mezerník držet, mezerník, drž mezerník. Aha. Nechcete ho. Co? Nechcete ho. Potřebuji utopit nějak. Top se ty svině. Jo. Ticho buď. Zalez toho okna. Nelez mi tam. Větší dodávka. Dobrá. Kde si každá sedí si ty vole. Ne, já si tady stojím jak debil. To nemá být opuchlý. Tady furt stojí. Takhle tam stojí a vole. No už jdem konečně domů možná. Se nespadnu do vody nikam. Jde do traktora.
Jasný, Hned tam. to jezdí v protisměru. Plesk. No, kam to jedzie? No, trojně. Popředí ty motorky. To je bába zase. Ho. Ne. No tak dneska na tlou seru.